naše stádo bizonů čítá v současné chvíli celkem 8 kusů. Máme tady jednoho chovného býka, kterého můžete teď vidět. 3 vlastně odrostlá telata a 4 kravky, chovné kravky. Teď u nich vlastně čekáme v průběhu nějakých 2 až 3 měsíců přírůstek, určitě minimálně 1, možná i 2. Většinou se bizoni rodí takhle na jaře, většinou duben, květen až začátek června. I teď můžete vidět bizony, že jsou poměrně hustě osrstění, je to opět tím, že pocházejí poměrně z drstých podmínek, pocházejí ze Severní Ameriky, je to prériové zvíře, takže v Severní Americe samozřejmě je daleko drsnější zima, než je u nás. Za prvé s nižšími teplotami a za druhé s daleko více sněhu, než na co jsme třeba zvyklí tady u nás v České republice. Základním krmením samozřejmě pro bizony je pastva, takže zde v letním období dostávají zelené krmení, po zbytek roku dostávají hlavně seno, dále dostávají píložravecký granulát a na přilepšenou občas nějakou zeleninu typu mrkev nebo můžou stát i jablka. K tomu mláděti, které se narodí, tak bizon je březí nějakých 9 měsíců, stejně jako domácí kráva, rodí jedno tele pouze, které zůstává klidně až do nějakého 3/4 roku s matkou a teprve potom vlastně může být třeba odděleno a převezeno do jiné zoologické zahrady.